Ahoj, milí přátelé knižního banketu. Vítám vás u nového videa. Je to zase po delší době, já vím, ale znáte to. No. A teď už jsme zase v karanténě skoro, tak na to video máme čas, že jo, vy si ho pustit a já ho vůbec vyrobit. Přesto to bude taková trošku, řekněme, bez přípravy věc a zkouším něco nového. Mám nový směrový mikrofon, tak uvidíme, jak to s tím zvukem dopadne. No, dobře. Zase úplně totálně bez přípravy to video nebude, protože na konci vylosuju vítěze zářijového kola soutěže z mého blogu. A tento vítěz získá 9. díl Mládí v hajzlu, aby měl takhle v době uzavírky opět co číst. Ale nejdřív se podíváme na knížky, které jsem přečetla v srpnu a září. Knížky papírové, na audioknížky bude samostatné video. Já si tady otevřu Goodreads a budu vzpomínat. Přiznám se, že bez Goodreads už bych nedala ani ránu, já si prostě nepamatuju, co jsem kdy četla a vůbec, takže nebýt tohoto úžasného systému, tak asi nemám ani videa, nebo bych si to musela nějak zapisovat. Takže srpen. Srpen jsem začala knížkou Každé srdce je bránou od Shannon Maguire. Je to první díl série, z nichž další zatím nevyšly, ale upřímně doufám, že vyjdou. Je to hrozně zvláštní knížka. Je to příběh dívky, která se dostane do takové speciální internátní školy, kde jsou zejména děti, které se vrátily z podobných světů, jako byla třeba Alenka v Říši divu. Ovšem, ne všechny děti chodí a mládež odchází do stejné říše, mnohé z nich tam mají více chaosu, mnohé více logiky, některé jsou zlé, některé dobré. Prostě existuje tam celá typologie těchto vedlejších světů, fantastických, a tyto děti a mládež se schází, tedy setkávají v jedné škole, protože pro většinovou společnost jsou vlastně cvoci. Takže vlastně ono se to možná navenek tváří trošku jako domov pro problematickou mládež nebo s nějakou traumatickou minulostí, ale je to strašně zvláštní kniha v tom, že autorka se nebojí zabíjet svoje postavy velmi atypickým způsobem a následné chování postav je teda... to je maso. Tahle knížka mě hodně bavila a proto prostě chci další díly. Jsem zvědavá, kam to povede dál. Podle anotací anglických se ty další knížky budou týkat ostatních postav, které tahle ta dívka potká během svého působení na tomto zvláštním internátu. Každopádně Každé srdce je bránou je velmi specifická kniha, věřím, že ne každému sedne, mně se líbila. Jako další tady mám komiks. Je to Super Spell Sword Saga od Nikarina. A je to teda komiks, který bude bavit zejména ty z vás, kteří hráli počítačové hry, takové ty starší dungeony a podobné, takže o tom třeba v nějakém dalším videu. Zase hrozně mě to bavilo, tohleto super věc. Já jsem toho za srpen až tak moc nepřečetla. A možná i proto se mi nechtělo dělat samostatné video, proto je to teď dohromady se zářím. Každopádně velkou srpnovou novinkou a knížkou, kterou jsem v podstatě krátce po tom, co vyšla, jsem si ji zakoupila a začala číst. Ne teda tak rychle jako někteří jiní, ale je to Červená, bílá a královsky modrá od Casey McQuiston, což je tedy onem známý LGBT příběh, kdy se syn americké prezidentky zamiluje do britského prince, ne tedy toho prvního následníka, on je až asi třetí, i tak je to docela rozruch, protože konzervativní britská královská rodina. Bylo to sladoučký, nebylo to nic extra objevného. Mnoho z vás, jejichž recenze a názory jsem viděla, se zmiňovalo o tom, že se díky této knížce dozvěděli velkou spoustu toho o americkém volebním systému. Přiznám se, že pro mě jako starší a pokročilejší už to takové překvápko nebylo, ale pro mě spíš byly lepší ty části z té Británie, protože tam prostě vidíte, jak možná ta monarchie opravdu funguje. Takže bavilo mě to, ale byla tam taková část, prostředek dvě třetiny, kdy si ta knížka neudržela to počáteční rychlé tempo, takže jsem ji na chvilku odložila. Já jsem ji dohromady četla 11 dnů, což je poměrně dost, a prostě ta knížka mě neudržela při čtení, takže proto to není 5 hvězdiček.
Další mám knížku Navždy plynule, jak se rychle naučit cizí jazyk a nikdy ho nezapomenout od Gabriela Weinera. A to je taky knížka, kterou jsem měla rozečtenou poměrně dlouho, vlastně od začátku prázdnin. Ale já jsem ji tedy zároveň četla, zároveň poslouchala audioknihu a mám teda i e-book, prostě chtěla jsem podpořit Jana Melvila, který ji vydává v češtině. A je to úplně úžasná věc, která dává tipy, jak se naučit cizí jazyk. A je hrozně super kombinovat i tyhle ty přístupy, ta audiokniha s tou tištěnou nebo knižní verzí, protože audiokniha má navíc ty zvukové nahrávky, když to ta kniha zase třeba ukazuje obrázky toho, jak by mohly vypadat paměťové kartičky, které potom používáte při samostudiu. Takže jo, je tam velká spousta zajímavých tipů, které jsem si z toho odnesla. Netvrdím, že všechny jsem je okamžitě začala praktikovat, ale zároveň jsem zjistila, že spoustu z těch tipů už tak nějak dělám sama od sebe přirozeně, aniž bych o nich přemýšlela. Takže jako jo, velmi, velmi užitečná publikace, pokud se pokoušíte naučit cizí jazyk a nevíte, jak na to, tak si Navždy plynule určitě pořiďte. No, a teď už se dostáváme pozvolna ze srpna do září. Proto říkám, že to září bylo prostě z mojí strany možná trochu víc o těch audioknihách. A to je knížka Předurčený, první díl série Alex Verus od Benedicta Jacky. Jedná se o urban fantasy, odhrávající se v Londýně, ve kterém se pohybují mágové, takže možná, možná maličko na způsob řek Londýna, ale vlastně ne. On se to poměrně těžko popisuje, prostě Alex, tedy ta hlavní postava, což tak nějak napovídá název série, je věštec, takže on může dělat takové věci, že si řekne, OK, tak když udělám tohle, jaký bude následek, a když udělám tamto, co se stane, takže on vlastně může procházet různé teoretické budoucnosti a potom se rozhodnout. Tahle ta koncepce mi přišla úplně super, ale ten příběh samotný je takový, v podstatě trošku jako byste hráli počítačovou hru, prostě chodíte spolu s tím hlavním hrdinou někam od bodu A do bodu B, pak je tam bitka s bossem a dobrý. Takže není to pro mě nic převratného, bylo to zajímavý si přečíst, přečtu si i druhý díl, ale rozhodně tedy řeky Londýna mám výrazně radši. Tuhle konkrétní sérii mi doporučila známá, která ji pro Phantom Print načítala a doporučovala k vydání. Myslela si, že se mi bude líbit, tak prostě není to nadšení moje asi až tak velké, jak ona by čekala. Nicméně právě na to konto jsem si vyžádala tyhle ty dvě knížky, teda jako e-booky od Phantom Printu pro jednorázovou spolupráci. Takže mám přečtený první díl, do druhého se teprve budu pouštět. Tímto se omlouvám Phantom Printu, že mi prostě to čtení trvá tak dlouho, ale prostě to není taková srdce rvoucí věc, jako jsem od toho asi čekala něco víc, no, tak. Potom tady mám zase dva komiksy, jsou to Pumpkinheads od Rainbow Rowellové s kresbami Faith Erin Hicks a ten mám teda v angličtině, je to úplně boží ňuňu záležitost pro mě, naprosto jasných pět hvězdiček. Je to maličko protchnuto LGBT, ale není to to podstatné, o co tam jde. Jedná se o příběh dvou kamarádů, kluka a holky, kteří každé jakoby podzimní období se schází na jedné farmě, jestli to tak nazvat. Je to zábavní park, který je založený na dýních, to znamená, proto může probíhat jenom v září a v říjnu. A oni se normálně přes ten školní rok nepotkávají a vždycky se prostě sejdou jenom tady. Tohle to je jejich poslední jakoby možnost být spolu, protože každý odchází na jinou vysokou školu. A příští rok už tedy na tuhle brigádu nepůjdou. A ten kluk je zakoukaný do jiné holky, která je stejně jako oni součástí tohohle toho zábavního parku. A ta jeho kámoška mu pomáhá se k té holce přiblížit, aby jí mohl teda vyznat své city. Ale oni jí mezi tím tu dotyčnou přesouvají z jednoho stanoviště na druhé, takže oni dva vlastně spolu chodí skrz celý ten zábavní areál, je to neskutečná psina a zároveň to rozuzlení je tak strašně jako roztomilý a no prostě fakt jsem byla unešená, kresba mě zaujala, prostě tohle to je láska na první kouknutí. No a hned v zápětí jsem si dala Nimonu, která nedávno teda vyšla v češtině, ale já jsem si ji už asi před rokem pořídila anglicky, takže Nimonu jsem teda taky četla anglicky. Já mám strašně ráda Zále skautky. Autorkou Nimony je Noelle Stevenson, což je stejná žena, která stojí tedy i za Zále skautkami, i když to je, ty jsou kolektivní práce, tohle to je její
komiks pouze její. Ten styl kresby nicméně je velmi podobný a i styl humoru vlastně v tomhle tom je to super, ale přiznám se, že Zále skautky mě baví trošku víc. Nemona ode mě nedostala 5 hvězdiček jako Pumpkinheads, ale pořád je to super věc. Co jí nemůžu odpustit, já totiž strašně, a to nemám ráda už na těch záleskaukách. Mně se hrozně nelíbí, jak jsou udělaný nosy u těch postav, protože vypadají v mnoha případech jako malíčů. Takže tak. Takže Nimonu určitě ano, je to taková legrácka o dívce, která se umí měnit různé podoby mezi člověkem a zvířaty a připojí se jako nohsle velkého padoucha. A zase je tam LGBT tematika, prostě tohle to byl duhový půlměsíc, něco takového. Takže jo, Nimona taky OK, super, boží. A jako další tady mám Tokyo Story od Terezy Mackové. Je to knížka, která vyšla z Poenty. Já se omlouvám, já prostě to slovo říkám jako poenta, protože je to poenta a kdo říká poenta, toho nemám ráda, i když je to vlastně název toho vydavatelství. Takže knížka z Pointy, no, budiš. Já se přiznám, že jsem vlastně nevěděla, co od ní čekat a bylo to vlastně fajn. Má trošku pomalejší rozjezd, nicméně vlastně jsem jí ten příběh i věřila. Jedná se o vyprávění dívky, která se před pár lety za dob svých studií zamilovala do japonského mladíka, který hrál na piano. A ona pouze se znalostí jeho křestního jména a toho, že hraje na piano, se o 2 roky později vydává do Tokia ho najít. Umí teda trochu japonsky, takže aby tam mohla zůstat delší dobu, vezme práci v kavárně na letišti a ve volných dnech tedy zkouší různá pátrání po uměleckých školách a tak dále. No. A v tom pátrání jí pomáhá jeden mladík, takže vlastně spolu projezdí Tokio, ještě kus i Japonska tak jako v okolí. O tom, jestli toho vysněného najde a jak ta knížka končí, to vám samozřejmě prozrazovat nebudu. Každopádně jsem celkem nad očekávání téhleté knížce dala 4 hvězdičky, protože mě prostě zaujala. To japonské prostředí mi přišlo uvěřitelné a v podstatě za jediný takový, to není problém, ale taková úlitba. Autorka naprostou většinu té knihy vypráví z pohledu té Alice, té hlavní hrdinky. Ale v jednu chvíli najednou převezme tu vypravěčskou roli někdo jiný. A mně to v tu chvíli přišlo jako strašná berlička, jako něco, co vlastně ona vysvětluje tomu čtenáři. Ale přitom ta Alice to neví. Takže ta Alice odchází s nějakým pocitem a ten čtenář má přitom pocit jiný, protože jemu to bylo vysvětleno, ale té Alice ne. A asi možná bych byla radši, kdyby na to ta Alice přišla sama, kdyby prostě věděla, o co tam šlo. Mě je hrozně divný o tom mluvit, když vám vlastně nemůžu říct nic konkrétního, abych nespoilovala. Ale tak to prostě je, no. A na konci září se mi podařilo dočíst taky moji dlouhočtenou knížku, kterou jsem měla rozečtenou někdy od konce loňského roku. A mluvila jsem o ní ve svém videu na dni nepřečtených knih. A to je tedy Svět podle Clarksona and Another Thing. Autorem je tedy Jeremy Clarkson a jedná se o sloupky, vlastně soubor sloupků, které psal do Sunday Times, ale to už někdy v letech 2004 a 5. Některé ty sloupky byly vtipné. Značná část z nich navazovala na nějakou tehdy aktuální událost, včetně těch politických, což už z dnešního pohledu nedává smysl, takže nemá cenu takovéhle knížky překládat. Jeremy Clarkson má velmi specifický styl humoru, takže ten určitě ne každému sedne. Ale byly tam i věci, které se mi celkem dost líbily. Nicméně prostě většina těch článků, sloupků, esejů mnou takhle prošla a nezanechala vůbec nic. Takže knížka spíš průměrná a pokud nejste fanoušky tohoto pána, tak pro vás fakt asi nebude mít smysl. No a potom tady mám Svědectví, což je tedy pokračování příběhu služebnice po asi 30 letech od Margaret Atwoodové. A tohle pro mě bylo velký překvapení. Není to knížka skvělá, nicméně, pokud mě třeba sledujete delší dobu, tak víte, že mě příběh služebnice vlastně nebavil. Ale Svědectví jo. Svědectví bylo fajn. Byla fajn. Jedná se vlastně o 3 výpovědi žen, které mají nějakou souvislost s režimem Giládu. Jedna z nich je uznávaná teta, která dokonce pomohla ten režim založit
a dvě z nich jsou mladé dívky, jedna popisuje tedy život uvnitř toho Gileádu a druhá popisuje v podstatě to též, ale z pohledu vnějšího, tedy z Kanady, jak oni jako studenti vnímali tu situaci, která se děje jenom přes hranice tamhle v těch bývalých Spojených státech. A samozřejmě tušíme, že nějakým způsobem se osudy těchto tří žen protnou, což vytváří jako velmi, velmi zajímavý příběh a jako již tradičně končí to jakousi konferencí, na které se vysvětlují dějiny Gileádu s odstupem asi 150 let. A vlastně, abych pravdu řekla, tak jsem dostala chuť přečíst si u příběhu služebnice opět tuto konferenci, protože je tam stejný vědec, ovšem pozdější konference, který tam na něco naráží, no prostě jo. A taky teda přiznám se k jedné věci, mě Margaret přesvědčila, že jsem si vytáhla Bibli a přečetla jsem si prostě kus Bible, protože tam na něco naráží. A já jsem se chtěla podívat, jestli nekecá, no, děvče, tak to měla smáknutý dobře. Takže po z mé strany nezdaru se dvěma knihami, jejími známými a v Česku vyšlými, což je tedy Příběh služebnice a Alias Grace, které mně přišly vlastně jako velmi průměrné, tak musím říct, že svědectví za mě dobrý a tímto si vyndává Margaret Atwood z kategorie autorek, které mi, byť jsou velmi oceňované, nemají co říct, protože zjevně ještě pořád má co říct. No a to bylo v září všechno. Já jsem začala číst Tesla Noir od Lukáše Vavrečky, který ale jsem dočetla až v říjnu, takže o tom vám něco povím zase v dalším videu. A samozřejmě bude ještě i ta audioknižní vložka. Tam se taky najdou zajímavé kousky, něco česky, něco anglicky, něco slovensky. Takže bude o čem mluvit. A jdeme losovat. Máme tady pořadí? A je to tedy ráj knihoholky, kteréž to gratuluju. Doufám, že bude mít knihoholka z mládí v hajzlu radost. A já se budu těšit u dalšího videa zase někdy. Ahoj!